Na jevišti Litoměřického divadla Karla Hynka Máchy zazářila Linda Rybová, David Prachař, Jana Janěková mladší a Igor Chmela. Čtveřice se na jevišti potkala díky představení Tři verze života, které do Litoměřic přivezlo pražské divadlo Verze. Dva manželské páry prožili během jediného večera tři varianty téhož večírku a diváci tak mohli nahlédnout do životních situací, které byly výsledkem těchto posunů. Hra francouzské dramatičky Jasminy Rézy si tak originálně pohrála s otázkou, kterou si zcela určitě čas od času položí každý z nás. Co by se stalo, kdyby? Jasmina Réza, která je sama také herečkou, si už české obecenstvo dokázala získat komorními komediemi Kumšt a Bůh masakru. O tom, že ani její tři verze života nejsou šlápnutím vedle, svědčí zcela zaplněné Litoměřické divadlo a nekončící potlesk na konci představení. Nyní si v Litoměřickém divadle určitě nenechte ujít návštěvní den u Miloslava Šimka, který proběhne v úterý 20. února od 19 hodin. Pásmo písniček, scének a vyprávění obstarají například Jiří Krampol, Petr Jablonský a Luděk Sobota, kteří tak na svého kamaráda a již zesnulého kolegu originálně zavzpomínají.